len, že ide jenom o jednu věc. Postavit si co nejsilnějšího robota můžeš, aby si vyhrál v robotí aréně, kde následně můžeš porazit všechny ostatní roboty a získáš z nich super další součástky, který pak můžeš využít zase na další modelování jiného robota. Tahle hra se jmenuje Robot Evolution a v této hře opravdu budeme muset stavit svého vlastního vymodleného robota. Můžeme modelovat všechno možného dohromady. Můžu třeba dát takovouhle krásnou obří dinosauří hlavu a samozřejmě tam můžeme dát třeba i tu pulzní pušku. Vůbec nevím, co ta puška dělá, a já doufám, že mi teda tady samozřejmě umožní nějak teda bojovat. OK, tak to se nepodařilo. Ono to bude docela těžký možná bojovat proti těm ostatním robotům, takže doufám, že se mi to dneska nějak podaří a porazíme i nějakýho bose. Doufám, že se vám bude videí klíbit, pokud jo, hoďte like, budu moc rád, když hodíš zároveň i odběr, a nebo když se podíváš dole do popisku videjka na merch. Tak co teďko postavíme dohromady, ty kráso, vůbec nevím, protože potřebujeme mít docela dost HPček a zároveň i dost velkou sílu, takže já bych to možná viděl na to, že dáme něco mezi. Pojďme si postavit robota, který bude mít takovýhle červený hladej, a dáme si damage právě třeba ten, jo, právě takovou nějakou kosu, nebo co to tam sakra bylo, nějaký klos, jo, ale mám štít, počkej, pojď dostat tady tohle, nazdar, ten neměl vůbec nejmenší šanci, získal jsem z něho zase nějaký další součástky, kámo, my takhle vždycky teda jako úplně jako můžeme dostat i nějaký boosty, tak to jsem třeba nečekal. No, nevěděl jsem, co ten boost dělá, takže jako bohužel jsem ho teda nevyužil, no. Dostal jsem teda kompletně všechny tyhle ty roboty. Počkej, ty, co se za mnou teďko staví. Jo, počkej, takže z tohohle se nejspíš potom postaví právě nějaký ten boss, který ho potom bude muset porazit, jo. To bude docela zajímavý, no, docela se to těším, jak to bude vypadat. Pojďme schválit, tady dát teďko tentokrát úplně kompletně žlutýho robota. Dáme si i tuhle tu pulzní pušku a snad to teda dopadne dobře, schválně. Počkej, oni bojujou i mezi sebou, mě tak přijde. Což je takový trošku jako zvláštní, no sakra. Pojďme to vyzkoušet ještě jednou, no, já doufám v to, že oni fakt budou bojovat mezi sebou, protože jestli ne, tak jako budeme docela jako vřetí. Ale nám stačí, když budeme neustále teda jako bojovat spíš třeba ze strany, protože nesmíme dovolit to, aby teda oni prostě mířili přímo na nás, jo. Takže hele, když půjdu ze strany, nazdar hošku, nazdar, pěkně, takže můžu dát rovnou asi i ten boost, ne? Pojďme, ne! Kurňa, tohle se mi přestává líbit, takže pojďme udělat zase červenýho robota, protože ten žlutý je mě nemá největší smysl, takže schválně to vyzkoušíme. Hele, pojď, jeden, nazdar. Ne, ono fakt stačí, když prostě vás jen jednou hitne a je to v řiti. Zkusíme v tom případě teda takhle zelenýho robota, dáme tam tu pušku, protože ta puška se mi prostě strašně líbí. A jo, jdem na to, hele, mám zároveň i štít, nazdar, kámo. Teď to bude prostě jednoduchý, já věřím tomu, že tentokrát to dáme, protože vidíte sami, že oni teď nemají vůbec nejmenší šanci. Takže nazdar, mám to. No a postavili se samozřejmě další součástky právě z toho robota, který potom asi po nás půjde. Ale teda ten dinosaurus se teda osvědčil, ten byl velmi dobrý. Dobrej, takže já si ho vezmu znova a vezmu si samozřejmě zase ten hák, protože ten byl teda taky dobrý. Kvájte, vyzkoušíme tady nějakýho tohohle jednoho robota, nazdar, kámo. Další robot, který má teda štít, a tak to mi teda vůbec jako třeba v tuto chvíli teda vůbec nevadí. Počkej, co se děje, protože já nemůžu hejbat s ničím. Ta hra se bugla do háje, to si děláš legraci, no, skvělý, a pak takhle chcípnu. Tak v tom případě si vezmu teda aspoň tu pušku, já vám, že to bude v pohodě, ale nazdar. Já vždycky, když teda se zastavím, tak automaticky teda z té pušky vystřelím, což na jednu stranu je docela dobrý, protože vy rovnou jako můžete dostřílet takhle na dálku a vlastně oni u vás vlastně ani nemusí vědět, že tam byl dokonce neviditelný. Ale takže ten robot už se teda postavil teda teďko v tuto chvíli teda celý? Ne, on nemá hlavu, tak vtf. Tohle to bylo hodně zajímavý. To teda teďko v tuto chvíli teda nechápu, jak to mám teda jako chápat, ale dobře, hele, vezmu si pušku a jdeme na něj. OK, je možné, že ten robot se postaví až teďko jako v podstatě po tomhle tom levelu, jo. Takže uvidíme, co se teda teďko bude dít. Já jsem reálně zvědavý, co se teďko teda dál stane, jo, ajzlu. Se toho, že teda takhle krásně umřu, no, takže to je jako taky nádherný. Já fakt musím střílet na tu dálku, jako takhle na tu dálku, jak jsme stříleli předtím, tak to je teda daleko lepší. Protože mě to baví, že prostě jako střílíme v podstatě na slepo, ale zároveň prostě je dostaneme. Hele, takže hele, robot se teda staví a jdem asi nejspíš proti němu. Ježiš, byla to nějaká obří arena totiž. OK, takže máme teda klikat. Nepočkej, my toho robota hrajem a my jako bojujeme proti jinému zase botovi. Ježíš Maria, kdo to měl sakra tohleto vědět? Pojď, dodělej ho, nice. Takže paráda, porazili jsme nějakýho pořádného robota a teďko si jdem zase užít nějaký ty další level.
zvedli. Je třeba škoda, že tady nemáte na výběr z víc různých druhů těch robotů, protože ne, že ne, jo, ale tady jako z těch tří moc jako nevymodelujete. Ale pojďme vyzkoušet dneska to, že bychom teda udělali to, že dáme si jednoho robota, pak dáme třeba tohleto, zelený boty, červená hlava, prostě můžeme to teďko modelovat nějak dohromady tak jako jak se nám to bude líbit. Problém je to, že vlastně ve finále tam jako u toho máte třeba napsáno, že některý robot má nějaký prostě jakoby damage nebo má HPčka takový a makový, ale teda ne, že ne, jo, mě teda vůbec jako nepřijde, že by třeba na tyhle ty statistiky se tady nějak hrálo, protože vlastně ve finále, kdykoliv vy dostanete jeden zásah, tak automaticky jdete z kola ven, což mi přijde, že je ta největší kravina, protože když tady máte HPčka 30, 45 a 50, tak samozřejmě ten zelený by měl být nejvíc silnej, což bohužel v tuto chvíli mě přijde, že to tak vůbec teda jako není, takže vlastně ve finále vy si to tady můžete modelovat jak chcete, jo, můžete vypadat třeba takhle, nebo nějak úplně totálně jinak, ale prostě furt budete stejně silný, budete furt neustále teda stejně mít jakoby HPček, prostě všechno bude dohromady úplně kompletně stejný, jako kdybyste byli úplně totálně jiný, což je největší kravina, co jsem kdy v životě v nějaký hře takhle viděl. Čuž na to kámo, okej, jsem prostě obr a prostě úplně totálně se mi tady teďko rozdrtil, jo, ty neměl nejmenší šanci. Tož, na jednu stranu je dobré. A stavíme si teda teďko tady dalšího robota. Bajde mi docela zajímavý, že teďko já jsem tam měl úplně totálně jinou hlavu, než tu hlavu, co jsem si dával. Já si dávám hlavu, která je z Volího a ve hře jsem měl teda úplně kompletně jinou. Teďko mám teda hlavu z Volího. Počkej, uvidíme, co se teda stane právě s tou hlavou, když třeba dostaneme nějaký ten upgrade, jo. Protože my za chvilku bychom teda měli dostat, no hele, aha. Tak ten upgrade jsem teďko dostal a jo, hlava se změnila. Tak díky tomu teda vlastně ta hlava se takhle jako mění, no. Dobře, tak to jsem nevěděl. Pojďme do levelu 9, já bych to teda viděl na to, že bychom si tentokrát radali úplně kompletně jinou hlavu, dáme si tu červenou, dáme si třeba i tohleto. A pojďme do levelu 9, kde my teda v potomhletom levelu bychom teda měli mít teda samozřejmě ten boss battle další. Na což já jsem osobně zvědavý, jaký tentokrát teda ten týpek tam bude, jo. Uvidíme schválně, já se teďko koukám, ta helma je taky úplně totálně jiná, jak jsme zase naupgradeovaný, takže že very good. No a ten náš robot vypadá takhle. OK, vypadá v celku jako zajímavě a musíme porazit tohohle červeného robota. Takže klikej, co můžeš, kámo, dělej, musíme klikat jak magoři, abychom tohle robota porazili. Ale vypadá to, že nemá nejmenší šanci tamten a zase jsme ho porazili. Nádhera. Vím to ještě na dalších 5 levelů, abychom právě dodělali i tohohle bose, který tadyčko na nás krásně čeká. Tam si myslím, že asi nejspíš bude nějaký modrý boss, protože to vypadá jako, že tohle je nějaká modrá arena, nějaký vodní boss, těžko říct, ale musíme se samozřejmě probojovat dopředu k němu, takže dáme si dinosaura, dáme si palnou zbraň a jdem na to. Super je, že teďko máte teda úplně totálně zase jinou arénu, takže díky bohu aspoň, že tohle to se tady mění, že neustále teda jako tady máte úplně totálně jiný arény a počkej, máme teda jinou schopnost, kámo. OK, takže počkej, ty schopnosti jsou úplně jiný, já jsem očekával, že ty schopnosti budou úplně totálně stejný, jako jsme tehdy měli předtím. Ale není to tak, takže díky bohu, já jsem teďko vyzkoušel, měli jsme teda zbraň, tu druhou jsme měli, takže můžeme vyzkoušet schválně schopnost, která bude právě třeba s touhletou zbraní. Na to jsem taky taky docela zvědavej, takže jenom na to musíme teďko nazbírat samozřejmě ty součástky, aby jsme teda byli schopní to teda nějak udělat, takže šup, tohle dostaň, tohle dostaň přijde před tebou, nice, a dej boost. OK, oh, takovýhle pulzní útoky. Takže to bylo pěkný, jo, to se mi celkem líbilo. A už jen porazíme tady tohle týpka a máme to vyřešený. Nádhera, hele, zase jsme prostě vyhráli, jako teďko už mi to jde. Jak prostě střílím z dálky, tak je to nádhera. A jak to tak vypadá, tak ten spíš ten týpek, který jo vlastně, za kterýho my bojujeme, nebo potom toho bose, co my budeme právě bojovat, tak právě asi nejspíš bude vodní nějaký týpek, protože ten týpek má úplně totálně modrý věci na sobě, takže jsem osobně docela dost zvědavej, jo, že jsme asi se boostli, jsem docela dost zvědavej, jak bude teda vypadat, a nebo spíš jak bude vypadat ten boss, no uvidíte, vidíte, jak je modrý. Fakt, já to tam kámo házím úplně nejvíc na random ty věci, úplně by to úplně totálně šumák. Jako tohleto by mělo nějak být pořešený, tohleto se fakt divím, že v této hře není nějak pořešený, abyste tady prostě měli, já nevím, něco, co fakt dává nějaký jako hlapka navíc nebo ne. To je, mi přijde fakt divný, no, ale nevadí, hele, hlava je postavená a my se jdem vrnout na toho bose, jsem osobně zdravej, už máte to zase samej, kámo. Tohle už je taky trapný, no tak to je fakt škoda. No a v tom případě, já bych to viděl na to, že tady bychom to lidi dneska ukončili. Čekal jsem od té hry daleko víc, je škoda, že tady víc toho nebylo, ale co se dá dělat. Takže uvidíme se někdy příště u dalšího videjka, u něčeho snad lepšího a jo, asi tak. Uvidíme se, čus.